autorský zákon, respektuj ho, respektuj ho! Autorský zákon, Vám se to líbí? Ho, Švédi milují metal, připomíná nám smrt. Jedna rodina se zcela nečekaně postavila systému a prohrála. Channing Tatum ve filmu Hrdina internetu. Ale v nejtemnější hodině. To byla ona, kdo mi dal sílu a kuráž bojovat o to, v co věřím.